Greetings world, we are anonymous. I can look into my past, I can see dimmer days. I was stuck in the... Jak se přidat k Anonymous? Nemůžeš se přidat k Anonymous. Nikdo nemůže. Anonymous nejsou organizace. Není to klub, není to strana, ani hnutí. Nemáme stanovy, manifest, nemáme ani členské příspěvky. Anonymous nemají lídry, vůdce ani ideologii. Tak doopravdy stálá ideologie ani neexistuje. Všichni jsme lidé, kteří cestují společně na nevelké vzdálenosti. Podobně jako lidé dojíždějící do práce, kteří se setkávají v autobusu nebo tramvaji. Po krátkou chvíli máme tu samou cestu, společný cíl nebo antipatii. A na té cestě společně můžeme změnit svět. Nikdo nemůže mluvit za Anonymous. Nikdo nemůže říct patříš nebo nepatříš k Anonymous. Pořád se chceš přidat k Anonymous? Pokud chceš, tak už mezi nás patříš. Jak navázat kontakt s dalšími? Anonymous nemají centralizovanou strukturu. Využíváme existující internetové sítě, zejména společenské, a jsme připraveni přejít na další, pokud se ta současná zdá být ohrožená, je na ní útočeno, nebo nás začíná nudit. V tuto chvíli nás nejlépe najdeš na Facebooku, Twitteru a Ircu. To jsou nejlepší místa, kde nás můžeš začít hledat. Ale to se může každou chvíli změnit. Pokud nás chceš najít, hledej takové pojmy jako Anonymous, Anonops a další klíčová slova, která mohou být spojena s našimi aktivitami. Jak mohu rozpoznat Anonymous? Jsme součástí všech společenských skupin. Jsme studenti, dělníci, úředníci, nezaměstnaní, jsme mladí i staří, nosíme elegantní oděvy nebo hadry. Jsme požitkáři, asketi, závodníci, aktivisté. Pocházíme z různých ras, zemí a národů. Je nás hodně. Jsme vašimi sousedy, spolupracovníky, kadeřníky, řidiči vašich autobusů, vašimi síťovými administrátory. Jsme ten pán s kufříkem přecházející ulici, stejně jako dívka, kterou chceš zbalit v baru. Jsme anonymní. Mnoho z nás rádo nosí na demonstracích masky. Někteří z nás je používají také jako profilové fotky na společenských sítích. To nám pomáhá se navzájem identifikovat. Jsi špehován? Pokud se bavíš s jiným anonymním, nikdy nevíš, kdo to je. Může to být hacker, cracker, fisher, agent, špech, provokátor, anebo prostě kluk odvedle, nebo jeho dcera. Být anonymní není nelegální. Nošení masky také ne, pamatuj si to. Pokud jsi osobně nebyl angažovaný v nelegálních aktivitách, nemáš se čeho bát a není důležité, s kým se bavíš. A pokud jsi byl, není moudré o tom mluvit s nikým. Jak mohu chránit své soukromí? Vymysli si přezdívku, nick, pseudonym, nazývej to jak chceš, prostě něco vymysli. Pak si pod tímto jménem zaregistruj e-mailový účet na některém z velkých mailových serverů. Tento e-mail použij při registraci svých účtů na Twitteru, Facebooku a tak dále. Ujisti se, že jsi smazal všechny tzv. Cookies, než začneš používat svou novou totožnost, nebo ještě lépe, pro své aktivity pro anonymní používej jiný prohlížeč. Pokud se chceš více pojistit, zeptej se nás na šifrování a další možnosti. Mnoho z nás ví, jak to používat. Vždy budeme respektovat tvé soukromí. Nikdy se tě nezeptáme na tvé osobní údaje a pokud to uděláme, nebudeme očekávat pravdivou odpověď. A ty bys také neměl. Co bych měl dělat? Jedinou osobou, která ti může říct, co je pro tebe správný, si ty sám. A ty jsi jediným člověkem, kterého bys měl poslouchat. Nemáme vůdce. Jsi také jedinou osobou zodpovědnou za své činy. Dělej, co považuješ za správné. Nedělej to, co je proti tvým zásadám.
kolik je anonymních? Je nás víc, než si myslíš. Je nás víc, než si kdokoliv myslí. Je nás hodně. Nyní jsi jedním z nám. Vítej mezi Anonymous. My jsme Anonymous. My jsme Legie. Neodpouštíme, nezapomínáme. Očekávejte nás.